Již po druhé uspořádal Středočeský kraj setkání radních se zástupci příspěvkových organizací. Cílem akce bylo nejen vzájemné setkání, ale také školení a představení novinek. Máme tady ze zhruba 300 příspěvkových organizací 261 ředitelů nebo ředitelek, což je velmi vysoké číslo. Jsem moc ráda, že se sešli. My to setkání děláme už po druhé. Dřív se nikdy takováto setkání nedělala. Nicméně my máme pocit, že by se za prvé měli znát i vzájemně, a za druhé, že je spousta agendy, kterou mají společnou. Byť to jsou příspěvkové organizace z oblasti jak školství, tak sociální oblasti, tak zdravotnictví, kultury a tak dále a tak dále. Na druhou stranu hospodaření kraje nebo změny, které jsou třeba v zadávání veřejných zakázek nebo různá podpora v oblasti personalistiky a tak dále, jsou věci, které zajímají samozřejmě všechny. Každý z radních si připravil krátkou prezentaci, která se týkala jeho gesce. Na programu tak byly nejen finance, ale také možný rozvoj či digitalizace. Je to vlastně taková nalejvárna školení v příjemném prostředí, ale současně i setkání, abychom se vzájemně poznali a řekli si a vyměnili si zpětnou vazbu. A pak jako u setkání se starosty obcí je tady vlastně workshop, kdy tady mají jednotlivá zastavení, jednotlivé odbory, jsou tady zaměstnanci těch odborů a vedoucí odborů a samozřejmě příspěvkové organizace s nimi mohou řešit konkrétní problémy. Asi nejčastější dotazy se týkaly portálu příspěvkových organizací, což je platforma pro lepší komunikaci s pracovníky krajského úřadu. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.